Stalo se vám někdy, že jste někam vyrazili na nějaký výlet, chtěli se tam vařit a zapomněli jste si doma sůl? Kolik skautských výprav nebo horolezeckých výprav jsme to řešili, když se tam dotáhly všechny potraviny, voda, nějaké těstoviny a potom někdo tedy zapomněl vlastně drobnost. Ono se to nějak dá jíst, dá se to vydržet. Ale sůl se velmi těžko nahrazuje a byť to jídlo je to dobré maso, nějaké místní potraviny, byť je ho dost, tak stejně vlastně něco zásadního chybí. A člověk se pořádně nenají. Člověk nemá z toho jídla radost. A právě tuhle jednoduchou zkušenost, pokud jsme ji neudělali, můžeme ji vyzkoušet dneska na obědě, jak by se nám do toho nechtělo. Proč bychom si to dělali, tady to násilí. Ale možná ta zkušenost je důležitá proto, abychom pocítili, čím je pro nás víra a čím je evangelium pro svět. Ono to zní banálně, ale Ježíš to používá, aby nám znovu, aby to skypřil a dal nám takovou svěžest v prožívání naší víry. To opravdu není něco, co je ve vitríně a co občas použiju, když už to tedy jinak nejde, nebo je něco slavnostního, tak vytáhnu z regálu slavnostní porcelán, abych se tedy cítil nějak dobře. Ale porcelán možná to jídlo nějak zkrásní, ale rozhodně použití dobrého porcelánu se nemá na to jídlo takový vliv jako ta sůl. To znamená, víra ne jako něco, co je tak jako navíc, co tedy jako čím si tak ozdobím svůj život. Ale víra jako něco, po čem skutečně toužím a když to nemám, tak mi to chybí. A Ježíš chce, abychom se takhle podívali nejenom na sebe, na svůj život, ale také na život světa. A to už vlastně začíná být docela odvážné a docela radikální. Pokud má tedy Ježíš pravdu, tak to znamená, že lidi kolem nás mají touhu po víře a po evangeliu podobně, jako po soli směrem k jídlu. Je to tak? Já nevím, ale zdá se mi, že je naším povoláním, abychom ve světě, ve kterém žijeme, dokázali tuto touhu po soli evangelia objevovat. Potom to má tu druhou stránku, že tady tu chuť, tu slanost tam neseme my. Evangelium, tak jako ho žijeme a jak o něm vyprávíme našim blízkým, tak to nejsou nějaké rozumy, nějaké názory. To není zase nějaký porcelán, bez kterého se vlastně někdo obejde. To má dávat šťávu, chuť do života. Přináším to tam, žiju to takhle. A já to teď nemyslím nějak káravě, jako určitě jste tu chuť ztratili, ale spíš, abychom si taky někdy vzali úplné jádro naší víry. Je to něco, co dává jiskru do života, co dává chuť do života, co umí proměňovat lidstvo podobným způsobem, jako sůl proměňuje jídlo. A abychom si znovu uvědomili, že evangelium míří ke každému člověku, že naše lidství je k němu nějak připravené, že nějak po něm toužíme a že když to třeba není úplně zřejmé na první pohled, tak abychom měli odvahu tohle vyhledávat a vidět v těch lidech i v jejich otrávenosti a v té jejich takzvané nezájmu o duchovní věci, ale abychom jim nesli skutečnou sůl, abychom tam nenesli nějaké náhražky nebo něco, nějaké vyprávění o soli. To má být sůl. A to je ta poslední rovina. Ta sůl se musí dotknout toho jídla. Když jsem ve slánce, když si se svých kostelů a farností uděláme slánky a my té soli tady budeme mít dost, ne, ta sůl se musí dotknout, rozpustit v tom jídle. Musí vejít v kontakt. Kontakt to je vůbec krásné slovo. Když si ho vezmeme z latiny, tak je složené ze dvou, kon, takt. Kon je s a takt, tomu dobře rozumíme, s taktem. To znamená s jemností, když někdo
se chová taktně, tak to znamená, že má porozumění. Ta sůl si s tím jídlem nějak rozumí. Ona umí rozehrát ty ostatní chutě, aby mě to tedy nějak potěšilo. Tohle umí evangelium. To není válec, sůl všechny ostatní chuti nepřeválcuje, ale naopak je jakoby nechá je, vytáhne je z toho jídla, když to tak řekneme. Podobně je to s tím světlem, ale to nechci úplně rozebírat, aby kázání nebylo dlouhé, ale to je ten druhý příklad, který Ježíš bere. Světlo světa, světlo nepřeválcuje barvy, ale dokáže je jako z těch předmětů, které bez světla jsou tmavé, tak to najednou jakoby zazáří, ta zelenost, červenost, dokáže je to z toho vytáhnout, když fyzikálně samozřejmě rozumíme, jak to je. Ale používáme si ten obraz. Tohle dělá evangelium se světem, se mnou. A myslím, že je zřejmé, že to často vůbec takhle není. A tak to nemusím brát právě nějak negativně, snaž se víc, ale spíš radostně. To naše evangelium opravdu není ani přítěž, ani kárání, ale je to jiskra do života a svět jí moc potřebuje. Tak ať máme odvahu, jednak pocítit v sobě tu hlubokou touhu, ať je zase evangelium opravdu něco, co mě všechno, co dělám, od sportu, práce, nemoci, stárnutí, prožívání těla, své sexuality, ať ve všem tom se evangelium se toho dotýká, jako se dotýká světlo všech předmětů, které tady jsou. Nevybírá se něco. Není to slavnostní záležitost. Je to něco, co opravdu prozáří všechno, prosolí každý okamžik mého života. Ať potom dokážu vidět ve světě, které bez evangelia nějak přežívá, ale chybí tomu ta radost, naděje, jiskra, ať to dokážu vidět u těch svých konkrétních blízkých v tom týdnu, do kterého teď vyrážíme, ať to dokážu vidět a prosolovat světlem evangelia. Ty konkrétní lidi, které potkám zítra v práci, když zvedám telefon, ať v tom všem dochází ke kontaktu, k tomu, že tu velkou sílu, kterou mám od Boha, dávám i s jemností, s taktem, k lidem, které potkávám.